Takže ahoj, já vás vítám. Vítám vás Milan a dneska si ukážeme takový speciální video. Je to něco ze ne, to je něco asi s lizátkem, že je nějaký obrovský lizátko. Obrovský lizátko, jo. Počkejte. Takovýhle obrovský lízátko. A jestli jste si všimli, je to něco holčičí. Je to něco holčičího, ale to vůbec nevadí. To koupíte v Tišrově, je to sleměný, je to za... Myslím, že tak za 18 korun nebo za 20, nevím. Mají tam i někdy i klučičí, ale zrovna tam neměli. A jste si všimli, tak ono je to bez toho, jako tady bez těch obrázků, jo, jak je tady toto. Protože já už se to odlepil, a odtrhl. A já jsem to netrhal, já jsem to rozřízl. Jo, to znamená, že se to začalo řezat, ale se to začalo trhat, jo, se to začalo trhat a opět to roztrhal, jo, a to takhle odbalil. Bylo to celý zabalený, jo. Ale potom jsem si všiml, že to nemá takový jako styl, to je prostě takový dobrý, tak jsem si řekl, že to natočím. Takže může nám něco čekat. Je warning. Nevím, co to je, ale že to natočím a prostě bude takový díl, jo. Takže jako super, to se to natočí. Takže my to otevřeme. Nevím, jestli to se takhle zmáčknout, tady to červený. A tak se to otevře. Tady musíte vzadu opatrně, nesmíte to odlomit, tak. To dáme pryč a tady co máme, takže tady něco je. Počkejte, to rozbalím. Jo. Vidíte? Je to jaký psy. Je to něco holčičího, nějaký tady. Jako já už jsem se do toho díval, co v tom je. Je to taková kočka nějaká, nebo co to je. Jo. Já jsem se díval, ale včera večer my to rodiče koupili a díval jsem se, ale chceme se dostat k tomu přes tahle obal a nevíme, jak to udělat. Takže si vezmeme, já bych to mohl klidně i třeba roztrhnout líškama. Můžu i roztrhnout, protože tady nevidíte, to asi neuvidíte. Možná jo, že tam je rozmazaný, dívejte. Tady jo. Jestli vidíte, jak mám nehet, tak tam. Možná to vidíte, možná ne, ale rozhodl jsem se, že to nebudu takhle dělat, uděláme to složitější, co znamená. My si vezmeme tady hřebík, nějaký řezavej starý, jo, a my se nepíchnete, protože to je nebezpečný. A musíte do toho začít píchnout, prostě hop, a píchnete. A to začne potom pomalinko trhat. Jo. Musíte i skočit na skrz, úplně to propíchnout. Jo, a prostě to nějak propíchávat. Prostě to propíchávat, jo. A tady už máme dírku. No, tady máme velkou díru, si vidíte, asi ne. Ta je ještě malá, ale velkou tady je roztrhnu. Pokusím se nějak roztrhnout, pardon. Tak. Pokusím se to roztrhnout, jo. Vidíte, tady byla vlastně nějaká díra. A já se to roztrhnu, takže takhle to ještě musím nějak oddělat, ale toto je nejhlavnější. No.
přebíráme pryč, si to nepíchneme. Tak. A tady máme tady tu panenku, to je nějaká ta s těma vlasama, tam má culík, nebo co to je, ten mašličku, co to je, a prostě takto, takový, můžete to dát na klíče nebo někam pověsit, a to zatím dám bokem. A tady dám semka a teďka ještě něco důležitějšího je v tom, znamená toto utrhneme. To asi nejde utrhnout, ale tady, jestli vidíte, tak tady je lízátko. Vlastně je to lízátko s ještě nějakou hračkou, no, lízátko, takže spadne, asi nespadne. A je to nějaký lízátko. Tak, už to upadlo. Tak, a tady máme ještě něco napsané, to je možná ten warning, ale to je ten warning, ale jako to mě moc nezajímá, no, jenom když je to opravdu něco napsané opravdu. To je jedno, to taky dáme tady na bok. O toto asi by bylo vše. Tady můžeme to složit, tu kuličku. To znamená, tady zase, jak se to složí, téhle houčky, jako něco. Tady musíte to mít, hop, to takto, jo, a to takhle otočíte. A jak je tady toto, tak to tam musíte, no, vidíte? A máme to, tak. No a už to máme úplně přidělaný. Tady máme dírku tady. No, ale to nevadí. Máme takovou kuličku a jestli jste viděli Lego pistol na mém kanále, tak se určitě kouknete. Nemáte to pod videem, ale je to Lego zbraň. Jo, prostě dáte můj kanál, jo, tady pod videem je můj kanál, na ten obrázek kliknete, jako tam není žádný obrázek, ale je takový ten panáček, nebo co to je, modrý, a tam vlastně se vám ukáže můj kanál a tam mám všechny videa. Tohle tam bude ještě přidaný, už mám tak 8 budu mít video, takže žádný odběr. Ale to nevadí. Musíte napsat třeba alkoholik hraje Counter 2 a tam prostě dáte to video a vlastně tam budete mít potom ukázaný pod tím videem prostě, že tam jsou já a na to kliknete a tam vlastně budu. A toto by bylo asi pro tohle video vše. Takže jestli se vám líbilo, tak dejte like, že jo, like. Pokud ne, tak dejte dislike, ale to jako abych byl rád, kdybyste mi dal like někdo a prostě aj odběr, kdybyste mi dal někdo. A prostě jo, to by bylo super, kdybyste mi dal někdo aspoň jeden odběr, protože já mám 0 odběru a jeden kamarád mě nemůže najít, protože mám 0 odběru, ani nemám jeden odběr. Ale to nevadí, tak mě může najít, jak jsem říkal. Ale ještě bych chtěl něco říct, že nemůžu natáčet víc jak 1/4 hodiny video a dát to na YouTube, protože ono to potom trvá hodně dlouho, než se to tam prostě přehraje, nahrávání se tam vždycky dělá a strašně dlouho trvá. A já už vím, proč to tak dlouho trvá, protože víc jak 15 minut nemůžu natáčet, jenom do 15 minut a prostě takhle. Já už natáčím, to se podívejte, ale nebudu vám to říkat, když se můžete podívat a prostě takhle, jo. Takže pro tohle video by bylo asi vše. Takže zatím čau.
Mějte se krásně a čau.